What's this, Bragg? Admirále, rád vás tu vidím. Jak se daří? Září, už se daří. Sakra bile, mám být černu v Kalifornii. Vy jste v Kalifornii, pane. No tak naschle, mějte se. Ale pane, vaše jednotka je tady. Líná vrána už je v plánu 10 měsíců. Prezident vybral vás. To se nedivím, mě nic nezastavím. Ukážu vám kancelář a podám hlášení. A ty jsi byl vždycky voják každým coulem, tak mě veď musím se vyčůrat. Kvadel kanálu mi ustřelili kus měchýře. Pozor, pane, je tu plno překážek. Podle leteckých i pozemních snímků mají obranný arzenál kategorie D, možná C- a také jednotky Nagajina, dále protiletadlová děla a těch mají dost na to, aby zlikvidovali letecký útok. Vůbec nevím, o čem to mluvíš, File. Nechápu to. Mám v hlavě střepinu jako pěst z korejské války. Aby mi nespadl přívěšek, musí mít celou polovinu lebky zmagnetizovanou. Představ si to. Dělej, co uznáš za vhodné. Já bych se dal kachnu. Ovšem, pane, hned zavolám do kuchyně. Kachny mám rád. Aspoň myslím. Blbá střepina. Když zastřelím kachnu, padá nahoru nebo dolů. K zemi, pane. Co se děje, pane? Kryju se, ne? Proč? Letělo něco? Nic, pane. Pošlete admirálovi kachnu a hned, ano. Takže si ještě jednou proberme tu vilnou krávu. Chci se o ní dovidět všechno, co je mi známo. Nic mi neskrývejte. Vysvětli mi všechno, co víš. Všechno, co víš. Až do posledního písmenka. Rozumíš mi? Všichni pozor! Dejte si pohov. Sedněte si. Patrně se koukáte na mé kalhoty. K tomu vám rád poskytnu vysvětlení. Úkolem došel k rejčímu materiál. To jen tak na okraj. Tak, když se na vás tak podívám, hoši, myslím na to, že bych si přál být o 20 let mladší. A co vaše ženy? Odlítal jsem 194 akcí a při každé mě se střelili. Když na to myslím, já vlastně nikdy nepřistál. Takže... Jednotko, nahoďte motory. Sakra, to je Ramus. Mám hrozně citlivé zvukovody, nejčistší ocel. Trefili mě u Filipin. Kulka prošla skrz. Podívejte, vidíte? Proti Ramusu máme tohle, pane. Jo, fajn, díky. Doufám, že to zabere. A teď mikrofon. No, to je nebezpečné, člověče, pozor. Od invaze v Normandii tam mám plech. Pít, mrtvola Thompson, je po smrti. Stejně jako Mo Green, Tatalia, Barzini, šéfové všech pěti familií. Ve chvílích, jako je tato, se sami sebe musíme ptát. Není v tom, přátelé, něco víc? Proč takový hrdinové jako Pete Mrtvola Thompson padají jako mouchy z jara? Ležíte v posteli s bezvadnou holkou nebo klukem a za hodinku jste pod drnem. Nedělá vám to přímo děsné starosti? Mě osobně to přímo děsně štve. Netušil jsem, že... Ježiši Kriste, vrátili se. Všichni k zemi, krýjte se, sakra k zemi. Krýjte mě, do boje, do boje. Co pak nemají úctu k mrtvým? Já zbožňuju tyhle pohřby. To je nádherné.